Čau lidi, já jsem Popal a já vás vítám konečně zpátky u naší Minecraft série. Konečně opět natáčím a pokud by vás zajímalo, proč jsem nenatáčel, tak se podívejte na v podstatě předchozí video, protože tam jsem všechno vysvětlil. Jak už jste mohli vyčíst v názvu videa, tak dneska se vrhneme na Villager farmu v podstatě a pak i na Iron farmu. Tady na tomhle místě jsem si připravil věci, kde bude ta Villager farma, tady to jsou ty věci. A tady tyhle bloky hlíny, to jsou právě bloky na to, kde budu mít jako v podstatě, kde budou stát ty věci. Takže teď vezmu věci, všechno to tady nastřílím, dáme to takhle, vezmu to takhle do inventáře a jdeme stavět. Teď místo tady těch hliněných bloků dáme tyto stone bricky. Teďkon do tohoto prostoru musíme zasázet mrkev, protože tady v téhle místnosti se budou rozmnožovat ty vesničani, pak to dítě zaběhne sem do téhle díry, ve který bude takhle další díra, tam pak dáme takhle trapdoor a to pak takhle spadne dolů, tady bude totiž ta voda, ta takhle pojede a tady pak, až někdo bude chtít vesničan, tak prostě tady smáčím čudlík a on vyjede nahoru. To vám pak ještě později vysvětlím, až to budu mít hotový. Jo a možná jste slyšeli vesničany, že ano? Já totiž ty vesničany mám zde, přivezl jsem si je, protože už jsem si to prostě chtěl připravit na video a proto to bude rychlejší, teda aspoň pro mě. No a každopádně jdeme se vrhnout zpátky. Tak jo, takže jdeme začít, takhle to hezky rozryjeme. Jo a ještě mě vlastně napadlo, že sem musíme dát vodu, protože aby nám takhle nevím co to dělá, ale prostě aby nám to udělali tady ten efekt. Teď tam ještě hodíme ty mrkve. Teď už tam jenom převezeme vesničany. A začněte se prosím množit. Jo, to jsem chtěl tak. A mlčte se. Ještě vám sem teda přidám tady kompostery, abyste měli nějakou práci, nebo abyste měli co na práci, že ano? A teď můžete začít množit. Teďkon se jdeme vrhnout na tady tu část. Takže sem kam mrskneme takhle 3 postele vedle sebe. Pak tady tenhle trapdoor musíme dát trošku jinak. Ten, prosím pěkně, musíme dát takhle, protože když se tam narodí ten malý vesničánek, tak on pak přiběhne sem k postelím, ale on se nevšimne, že tady je díra a prostě do této díry spadne. No ale všem, kdyby spadl do této díry a nebyla by zde voda, tak by se prostě zůstal, že ano, takže právě proto tady musíme dát vodu, kterou nemám. Tak už ji mám, takže ji sem takhle hezky mrsknu. A teď tady uděláme takovej tunílek pro toho vesničánka, aby se takhle prostě projel. Tady pak vykopu takhle, asi takhle bloky. A takhle jsem přeje teda ten vesničánek, sem pak dám sklo. A teď budeme muset udělat takový systém, který ty vesničany dole dostane nahoru. A to je celkem jednoduché, až to uvidíte. Tento systém je dělaný z kolejí a aby to fungovalo, tak to tady musíme ještě tak trošku poupravit, jo, děkuju. Jo, přesně tak. A pak tady na téhle straně to trošku vykopeme. Pak ještě tady. Sem rovnou dáme redstone torčku. Pak tady zastavíme. A teďkon už sem dáme ty koleje. Tady sem dáme tady ty, pak musím se dostat teďko nahoru. A jo. Přesně tak. Jo, teďko nevím, proč ten funguje, ale... Jo, ono to já totiž musím rozbít tady tohle, sem dát tohle a sem dát tady to. Teďko místo tady tohle bloku dám dispenser, nebo je to dispenser, je to tak. A teď už to tady v podstatě vlastně můžu takhle zastavět. No vlastně sem budu ještě muset dát trapdoor, pokud se nepletu. Jo, ten mám tady. To jsem nechtěl. Tak, a teďkon nad ten dispenser budeme muset dát takhle čudlík a do toho dispenseru dáme minecart. Takhle to zastavíme a teďkon tedy, když bych to pustil, jo,
když to teďko takhle pustím, tak ten vesničan, co bude tady na tomhle bloku, tak ono ho tady tenhle se minecart vezme, vyjede nahoru a pak už si s tím vesničanem můžu dát, co chci. Já to ještě jen trošku prodloužím, aby, jo, jasně, aby prostě ty villagery vyjeli hnedka takhle nahoru. A teď už jenom čas na to, abychom dali tady tomu pěknému páru chvilku soukromí a času na to, aby vytvořili pěkný miminka. Tak hodně štěstí. Tak jo, jdeme zkontrolovat vaši práci a... Ale pánové, nebo páne a dámo, to se mi moc jako nelíbí. Dejte se trošku jako do romantiky, jo? Já jdu asi opět pracovat. Dojdeme zkontrolovat, jestli je tady další a podívejme se, už jsou tady dva. Hele, tak pánové, nebo pane a dámo, už nám stačí poslední villager. Nebo poslední dítě, teda když se na mě tak koukáte. Každopádně pojďme pokračovat. Tak, abych řekl pravdu, tak já si myslím, že jsme se domů vrátili s kupou dobrých věcí. Máme dost ironu, dokonce jeden diamant, takže je dobrý no. Ještě předtím, než se vrhneme na tu farmu, tak se mrkneme tady, jestli jsou tady 3 villagery a pokud vidím dobře, tak jsou, takže můžeme se rovnou jít vrhnout na tu farmu a budeme mít hotovo. Takže tuto truhlu se jdu vzít k sobě, společně se všemi věcmi a jdeme stavět. Takže teď se musíme vystavět 20 bloků nad zem. Tak, to je celkem výška, která si myslím, že by nás i zabila, takže já si do ruky rychle vezmu takhle vodu. No ale každopádně jdeme pokračovat, sem dáme blok, na to dáme piston a teďkon budeme tady muset udělat takovej jakoby háček, dalo by se tomu tak říct. Tak to si dáme rychle pryč a teď sem dáme 4 bloky, pak sem zase hlínu, jeden bločík, zase hlínu, a pak 3 bloky. Konc tu hlínu můžeme klidně skopnout, ale i když já i tady pro jistotu ten chám, kdybych náhodou nějak přepad, ale každopádně teď si do ruky budeme muset vzít tady tyhle repeatery, dáme tam to největší nastavení, co jde, to samé i tady na té druhé straně. Tady na téhle straně já to mám trošku blbě, takže tohle to musím si vzít, tohle taky a teď už to budu mít dobře, tak. Zase největší nastavení, to samé zde. A jdeme pokračovat dál. Tady to mám vlastně taky blbě, tady musím vlastně tohle to dát taky takhle sem, takže si to rychle dám takhle do ruky, tak zase nejdelší nastavení a sem jde ten redstone. Teď tady tyhle bloky můžeme klidně skopnout a teďkon se opatrně dostaneme semka nahoru na piston a semka dáme tenhle blok, pak semka dáme taky opatrně 2 bloky, nějak to tady zkusíme rychle, nebo radši pomalu dát, no a teď musíme dát ještě takto sem, tak vyplníme to tu, tady semka nahoru budou postele, takže rychle do inventáře dám ty postele, položíme to tu a z boku budou tady tyhle kompostery a tady budou ti villageři. Teď sem opatrně dáme blok a na to dáme tyhle trapdory, tak. A teď to všechno zavřeme, takže tohle to rychle skopu a takhle to zavřeme. Tutaj dáme trapdory semka, tady takhle vystavíme takovou dítku a to tam na druhé straně. A teď to tady obvystavíme sklem, abychom viděli na ty vesničánky, jak se tady bojí toho zombíka, co bude pak tady v téhle dílře. A teď sem dáme zbylý trapdory
A mě jeden chybí, takže já se musím nějak dostat dolů, no tam jsou creepři. Ach jo, to bude něco. Tak jo, opatrně tam vyskáčeme, takhle si tady ještě položíme ty bloky, tak. Ještě sem jeden a konečně se můžeme dát trapdoor. A teď můžu jít zase zpátky dolů pro villagery, dostat je sem na nové místo, takže to bude trvat dost dlouho. Takže máme tady takovou hnusnou horskou dráhu, ale to vůbec nevadí, že je hnusná. Teď to tady už jenom zapojíme a pofrčíme. Tak, myslím, že tohle je poslední pokus, protože pak už to fungovat bude. Takže když ho nechám vyjet nahoru, tak už by měl skončit tam, na té hliněný. Přesně tak, na té hliněný cestičce. Takže teďko, až začne tma, tak já jsem to úplně overbrainil, takže až začne tma, tak on pak zaleze do tamhle z té postele, co je tam v tom, tamhle v tom a tam zůstane. Takže teď si s radostí vezmu zpátky tady tenhle minecart a jedu po další villagery. Tak, jak můžete vidět, máme je zde všechny. Já jdu teď tady tu hnusnou cestu skopat a budeme pokračovat. Tady ta velká zrůdnost už je pryč. A teď pojďme dodělat tu iron farmu. Semka budeme muset dát bednu takhle pěkně, tak. Hnedka takhle na to dáme hopry, protože tady těch hoprů pak budou padat ty věci z těch iron golemů a ta bedna to bude zachytávat teda. Teď už to jenom zastřešíme takhle pěkně, tak, tady takhle, tady tenhle blok teda ne, to jsme nechtěli, ale takhle ještě a pak ještě tady. Tady to ještě zastavovat nebudu, protože se musím dát ještě jednoho zombíka, takže si nad tím tak přemýšlím, jak jsem tady tu cestu měl nechat. Ach jo, no tak zatím můžeme dodělat aspoň tady tenhle vršek, takže takhle sem dáme zatím pomocný blok. Teď kolem tady celý v podstatě kolem tohle celého bloku povede tady tenhle plot, co mám u sebe, aby ten iron golem nevypadl z tady téhle platformy. Tady teda ještě tohle dám dolů, abychom tady toho zombíka mohli dostat sem nahoru. Tak teď tohle skopneme a semka dáme takhle tohleto, na to dáme takhle pěkně značky. Musíme to dát ze všech stran, takže i ze zhora opatrně, takhle ze zhora jsem myslel, pak ještě tady, tak, pak tady a ještě tady. Teď tady na tohle místo dáme lávu, kterou mám přímo zde. Okay, tam takhle plácnem a teď tohle všechno skopneme a teď do každého zrodu dáme vodu. Takže jednu dáme sem, ona teď sice poteče sem dolů, ale až pak dáme tu druhou sem a tady nebude díra, tak ta voda bude takhle slivat sem. Iron golemové, jak si připlavou, tak oni tady začnou hořet kvůli té lávě. A pak umřou, tady tyhle si hopry zachytí ten iron, vezme ho ta čestka, no a takhle to bude zhruba fungovat, takže já jdu ještě počkat na noc, až se spawne zombík a pak se vrhneme na věc.
jo, všechno je připravený. Teď už si nahoru musíme udělat jenom cestu do tamhle z té truhly, abychom mohli brát ten iron z ní. A pak už bude všechno připraveno. A je to. Takže teďkon, když budu chtít mít někde iron, tak jenom vyšplhám nahoru, stoupnu si takhle sem, kouknu do česty a no to jsem nečekal, že už tady bude iron. No a vezmu železo a mám to, co jsem chtěl. Takže to je všechno, co jsme v tomhle videu chtěli udělat. Takže já doufám, že jste si ho užili. Pokud ano, prosím, dejte palec nahoru a odběr, protože opravdu trvá to neskutečně dlouhou dobu, i když to tak nevypadá. Ale každopádně mějte se a do dalšího videa, čau.